No dobrý den. Tady je kachlička. Já hledám nějaké to romské středisko. No, dobrý den. Prosím vás, já jenom se chci zeptat, přišel mi balíček a je tam napsáno, chcete se dozvědět více o zemích západní Evropy? Na to odpoví přiložený CD-ROM, tady píšou. Rom, jo? ale záleží jaký Rom, jo? Jaký středisko, jaký město. No to tady nepíšou, je No. tady akorát takovej kotouček jako stříbrnej, nebo co? A co to je vlastně? Nevíte? No já nevím, mně to přijde, jako kdyby to bylo nějaký zrcátko, nebo co? No to je Gendálos, to jsou ty noviny, jak jsou, víte jak. Četl jste někdy ty noviny Gendálos? Já to nevím, no tak mi říká koloník, abych zavolal na to romské středisko, No to tak jsme jestli my. se tam můžu zastavit. No tak se stavte, až budete mít čas. Jo, a to zrcátko mám vzít sebou, nebo ne? Když tak vemte, no, uvidíme, co to udělá, no, ale my nejsme jako Romano Gendálos nebo zrcátko, ale my jsme romské středisko, jak jste zavolal tady. No jo, ale jak tady píšou, že na to odpoví přiložený CD-ROM, no to jste vy, ne? Centrum, no, my jsme romské středisko. No, No, a vy nejste ten CD-ROM? aha. Když tak víte, co přijďte, až budete mít čas tady. No a ten pan CD-ROM tam je u vás, nebo není? CD-ROM, No to je tady. Chcete to je poznat ADčko, ano. SRN? Na to odpoví přiložený CD-ROM. CD-ROM. Tady píšou, jo? Aha, A chápu. je tady takový kolečko, no a... No tak víte co, zkuste si tady dojít, jestli budete mít, prosím vás, No. čas. Kdy on tam bývá? No, on tady, víte co, kdy přijdete takhle, abych věděla, abyste se setkali. No já právě potřebuju přijít, aby tam byl ten CD-ROM u vás, aby mi odpověděl. Dáme Roman, řeč, jo? no, Tak, to bych chtělo. Tak jste hodní, No, jo? vy taky. No, nashledanou. Na skle.